tlapky připraveny do akce, Ryderé. Pane! Travisovi prasknul balón a teď je uvízlý na zasněženém jižním pólu. Everest! Vezmeš si rolbu a najdeš Travise a jeho balón. A Rocky. Vezmeš nářadí na opravu Travisova balónu. F, jedeme na zelenou! Ryderé, našla jsem Travisův balón. Výborně, Everest. Letíme k němu. Balón tady sice je, ale kde je Travis? Zkus kolem najít nějaké stopy. Ryderé! Tučňáčí stopy a stopy bot. Travis šel nejspíš tudy. Stopy vedou do jeskyně. Travis musí být tam. Travisi! No, teda! Chtěla jsem tě svést na rolbě, ale blíž už k tobě nemůžu. Jsem hrozně těžká. Paf! Lepidlo! Tak, zazáplatováno. Našla jsem Travise v jeskyni. Ale jet za ním s rolbou je nebezpečné. Pomoc je na cestě. Rable, musíš pomoct zachránit Travise se vznášedlem. Rable, už se žene. Nebojte, tučňáci, pomůžu vám. Za mnou. Travisi, jsi v pořádku? Chyťte mého vznášedla a drž se. Dobře. Výborně, tlapky! Je jako nový! Díky, Rocky! Promiň, Travisi, ale použil jsem ji na zalepení díry! To vůbec nevadí! Spolehnu se tedy na svůj mazaný cestovatelský instinkt! Tam, kam jdu, tam taky jsem! Díky za všechno, tlapková patrolo! Sledujte celé epizody na Nickelodeonu!